Also when it was opened, the hall, the main hall, morning, the opening, and here the reconstruction, new space, and of course the Czech Serbian cooperation. Zemí. Na tomto místě bych chtěl Ilje Bělehradu v září roku 2019 žádat, aby se přijel do Českého domu podívat i do těchto zdí, opět vrátit život tak. Děkuji pěkně za pozornost. Sedite, molim vas, zbog kamera, sedite, molim vas.